Tohle teď hodně dlouho nebudeš potřebovat, chlapičku. Tak, pánové, nástup. Jmenuji se Bohumír Zenkl a jsem trenér, to jste jistě pochopili. Já vám budu tykat, vy mi budete tykat. Říkejte mi trenér. Nechci slyšet žádný pane Zenkl, Bohumír, Bohuši nebo snad dokonce Božo. Je to jasný? Tak, pánové, teď se dáme do práce. Yeah.